V tomto videu si ukážeme, jakým způsobem nastavit aplikaci plánování k tomu, aby ji bylo možné používat. Tak přepneme se do možnosti menu a nastavení. Zde vidíme základní možnosti nastavení a nás v první fázi bude zajímat možnost plánovacích jednotek. Tak zde je nutno vytvořit ty jednotky, které máte v plánu plánovat. Je možné vytvořit například plánovací jednotku pro člověka, nebo plánovací jednotku pro stroj, anebo také plánovací jednotku pro celou dílnu. Takže si nějakou plánovací jednotku vytvoříme. S stisknutím tlačítka přidat vytváříme novou plánovací jednotku. Tak vytvoříme třeba dílnu pro 10 lidí, takže vytvoříme dílna 1. Velice důležitým nastavením je font. Ten font je možno chápat, kolik v rámci té pracovní jednotky je možné za jeden den odpracovat. To znamená, pokud máme v této plánovací jednotce 10 lidí, tak fontem je 10krát pracovní doba těchto zaměstnanců. Toto má další návaznost potom, pokud budeme do plánovacího kalendáře přenášet nějaký záznam, například o 40 hodinách, tak nám v tomto případě zablokuje polovinu dne. Tak. K tomu se dostaneme dále, nicméně poté je nutno nastavit, od kdy do kdy se pracuje. Dáme, že se pracuje od 6 do 2. A nyní dáme uložit. Zde se nám vytvořila plánovací jednotka dílna 1. My se nyní podíváme, kde se nám tady toto projeví. Dáme zavřít plánování a vidíme zde, že se nám tu objevila plánovací jednotka dílna 1. Tak, vybereme si pouze tuto plánovací jednotku, pravým tlačítkem označíme vše a vybereme dílnu 1. A když vidíme, že dílna 1 má tady prosvíceno v kalendáři, že pracuje od 6 do 14 a fontem jednotky je 80 hodin. My bychom tady mohli začít už jednoduše plánovat, například přetažením záznamu do kalendáře. Nicméně o tom si povíme později. Tak, nyní se vrátíme do menu a nastavení. Další možností nastavení je možnost nastavení stavu zakázek, které se mají zobrazovat ve spodním gridu, kde ukazuji nyní. Toto nastavení je stejné jako v aplikaci Pracant, to znamená, že vidíme zde ty stavy, které jsou i v Pracantově a zde je nutno nastavit stavy, které je možné plánovat. To znamená, že není nutno zde nastavovat například stavy pasivní nebo vyrobená, protože tyhle zakázky již není nutno plánovat. Funguje zde i pravé tlačítko, které zobrazuje skupiny stavů, takže můžu si brát třeba skupinu stavů aktivní, což mi předvyplní stavy z Pracanta. Tak dáme zavřít a vidíme, že se nám zde objevily již nové zakázky. Tak, přepneme se znovu do nastavení. Tak, máme tu další možnost nastavení popisů barev. Nastavení popisů barev alternuje k nastavení popisů barev zde v kalendáři nad plánovacími jednotkami. My si zde můžeme vytvořit libovolné popisky, které můžou buď popisovat nějakou fázi rozpracovanosti nebo typ výrobku. Tady tohle nastavení barev potom funguje v pohledu na kalendář plán, kde se vám zobrazuje podle nastavených barev. Tak, dalším nastavením je zobrazované rozmezí kalendáře. Toto zobrazované rozmezí kalendáře určuje, kolik hodnot uvidím v tomto kalendáři. Zde vidím, že mám od 6 do 22 hodin. Já mohu říct, že mě zajímá pouze kalendář od 6 do 14. Dám zavřít a přegeneroval se mi kalendář pouze do 14 hodin. Tak, nyní se podíváme na jednotlivé náhledy na kalendář. V případě, že zmáčknu tlačítko náhled, objeví se mi zde následující možnosti. Vidím zde možnost například náhledu denního, který mi zobrazuje pouze jeden den. Mohu tento náhled upravit tím, že vyberu více dnů, což je stále denní pohled. Mohu vybrat i více jednotek. Dalším náhledem je náhled pracovní týden, který zobrazí pracovní týden tak, jak je dle kalendáře. Je opět možno vybrat více jednotek. Dalším pohledem je týdenní kalendář, který zobrazuje dny jiným způsobem. Je to něco jako pohled týden v kalendáři Outlook. Dáme další možnost, náhled měsíční, ten nám zobrazuje měsíční náhled. Vidíme zde další možnost náhledu časového, to je spíše věc pro sériové výroby, kdy vlastně zde vidíme jednotlivou časovou posloupnost v hodinách. Tak a potom zde náhled roční, který zobrazuje celý rok.
Tyto pohledy je možné libovolně kombinovat a nastavovat, kdy za pomocí výběru plánovacích jednotek můžete zobrazit pouze ty, které potřebujete. Tak to by bylo k nastavení plánovacího kalendáře vše. Další video se bude zabývat používáním plánovacích jednotek.